Vážení posluchači, já vás vítám. Dneska máme leden 2023 a opět se setkáváme s Tereskou, mým stálým hostem v našich podcastech o zítřka jinak. Potkali jsme se dneska s Tereskou v krásném prostředí ostravského centra Antakarana, kde mají krásnou kavárnu. A je to náš první veřejný výstup, kdy jsme si řekli, že už nebudeme v bezpečném prostředí našich obyvákových scén, ale zkusíme se trošku vydat do světa. Tak jsme sami zvědaví s Tereskou, jak to na nás ta atmosféra zdejšího prostředí bude působit, co všechno nás bude napadat. Já tě, Teresko, tady vítám. Krásný den všem posluchačům a děkuji za přivítání. Moc se těším na to, co nám to přinese, ten dnešek, který je poprvé veřejný. Tak a my jsme se s Tereskou dneska shodli na takovém tématu, které zase opět bude aktuální nejenom pro nás, ale určitě pro mnohé z vás. A to téma je, jak nebýt ve vztahu pasivní a jak nebýt ve vztahu sobecký. Uvidíme. Takže, Teresko, vezmeš si první slovo? Určitě, ráda. Jsem taky moc zvědavá, co všechno nám to téma přinese. Vlastně jsme možná poprvé to téma neprobírali takhle zběžně před podcastem, že? Ano. Že jsme si řekli, tak tady máme téma, ale mluvili jsme o jiných věcech, takže sami se necháme překvapit, co přijde. A doufáme, že se vám bude líbit, čemu dojdeme. Každopádně tady to téma považujeme za důležité i proto, že vlastně oba řešíme na našich konzultacích s klienty a dokonce jsme se i jenom tak lehce bavili, co si vlastně pod tím pojmem pasivita představit. Protože můj pochod, můj myšlenkový pochod byl taky ten, že to může být vlastně i sobeckost, ona pasivita. Protože teď v poslední době řeším s klienty často to, že v partnerství zažívají, že jeden z partnerů má příliš mnoho svých vlastních cílů a takových nějakých aktivit, a kterým se samozřejmě věnuje, jenomže tím by se dalo předpokládat, že je tedy aktivní, jenomže v tom vztahu je pasivní, protože ano, nedává nic do takové té společné partnerské pokladnice. Něco jako, že upřednostňuje svoje cíle vlastně před partnerskými cíly. Ano, ano. A jelikož to téma je velmi náročné, tak se z toho často snažíme s klienty nějakým způsobem dostat, tak aby to bylo co nejdřív v pořádku, nebo bylo to jednodušší, snesitelnější. Jenomže, co taky často řeším, je, že tam toho druhého partnera třeba nemáme u sebe, protože já vlastně pracuji jenom s jedním z toho páru, nabízím jenom individuální konzultace, což mám jinak než ty, Mary. Ano, to je pravda. Takže to může být taky velkou překážkou, nicméně o tom se taky budeme bavit. Určitě. Protože by mě taky zajímal tvůj pohled, Mary, na to, jaká je tedy třeba šance, když řešíš ty partnerské vztahy jenom individuálně. Protože já často doporučuji i najít si někoho, kdo se jim bude věnovat oběma na jedno, když ano, slyším, že daný klient řeší něco v partnerských vztazích. Ale někdy prostě ten druhý nechce. Ano. A já tam právě mám toho jednoho, který zrovna chce. Takže je to jediná příležitost a vlastně je to hrozně důležité, aby dostal slovo, protože to v něm hodně je a nemá to, jak vlastně zatím doma řešit. Takže i když pracuji jenom s tím jedním z páru, tak i přesto to může mít obrovský význam. Tam je hodně proměny. Je to třeba vnímáš ty tady to téma, Mary? No já mám to velké štěstí, že mě opravdu navštěvují páry, jako oba dva, vždycky v konzultárně. A je to hodně zajímavé sledovat, jak je to pokaždé jiné s kýmkoliv. Jo, že neexistuje pro mě něco jako obecná šablona, kterou bych napasoval na každý pár, že bych hned věděl vlastně s čím začít. A snažím se mezi těma lidma tak jako přešlapovat, našlapovat opatrně, abych zjistil vlastně, co mají společného. A přesto se mi vykrystalizovalo za tu dobu něco, co já nazývám vlastně, že jsou to jenom dva možné směry, kudy má se ten vztah v danou chvíli, kdy už mě navštěvují, takže se může ubírat. Co jenom, kdyby jeden směr doleva, druhý směr doprava, obrazně řečeno. A ten jeden směr je to, že jeden z těch partnerů ten vztah vzdává nějakým způsobem vnitřně, jo? Nebo cítí se vlečený.
jo, dostává se do nějaké pasivity a tím pádem tu druhou stranu v podstatě jako proklíná za to, že je aktivnější, že je živější, jo, že se věnuje jako kdyby více sama sobě. A tam tohle je těžké potom zkompenzovat. Jo. Během toho rozhovoru se to krásně ukazuje, vlastně, kdo si jako častěji bere slovo z těch dvou. Ano. Jo, to je zajímavá věc. A není to vždycky pravidlo, že ten, kdo víc mluví, vlastně tak zná to řešení. Protože někdy opravdu, jak ty si naznačila, že ten, kdo víc mluví, tak vlastně jenom štěká, protože si potřebuje postěžovat a potřebuje vlastně požalovat vlastně na toho partnera, tomu terapeutovi, aby si vlastně, aby našel zastání, autoritu, oporu a dodal si nějaké sebevědomí k tomu, aby si mohl na toho partnera jako kdyby obořit a nechat si vrátit nějaké dluhy, jo, a tak dále. Mně se v tom líbí hledat právě tu jednoduchou cestu, kdy nehraju si na to, ani neočekávám, že bych našel řešení navždy. Ano. Dokonce to těm lidem říkám, že není důležité vlastně najít cestu úplně navždy a najít recept vlastně z jedné konzultace na celý zbytek života a toho partnerského vztahu. Že partnerský vztah je vlastně neustálá práce na sobě a že to je nepřetržitá vlastně jako kdyby plejáda různých lekcí životních. A velmi proměnlivý, že? A proměnlivý, kdy nevíme, jestli to bude více ta lekce vlastně toho jednoho nebo druhého partnera, který v tu danou chvíli si to do toho vztahu jako zanáší, tu danou lekci. Ale vždycky se jedná vlastně o to, že i to, ve které fázi se teďkom zrovna nachází lidé, tak je to součást nějaké lekce, třeba se na to takhle podívat. A tím, že já jim dělám toho mediátora, jako kdyby tu třetí stranu mezi dvěma, tak říkám, ale na té židli, kde sedím já, by si mohl sednout jeden z vás, klidně. Stačí, když najdete tu odvahu a podíváte se na ten váš vztah vlastně z toho objektivního hlediska nebo toho pozorovatele. Jo? Když se začnete dívat na sebe, na ten vztah vlastně z té pozice pozorování toho vztahu. Jo? Představte si, že tady sedíte na té židli místo mě a zkuste se poslouchat. Jo? Zkuste si poslechnout, jak to vlastně jak to zní, když mluvíte tak, jak mluvíte. A tohle to je často jako první brnk, jo, kdy těm lidem vlastně něco docvakne, že už dávno vlastně v tom vztahu nedělají tu objektivitu, jo, že se na ten vztah jako kdyby nedostávají jako kdyby z výšky. Už jsou jako soudci. Už jsou jako kdyby soudci a kritikové a tím pádem vlastně je jednoduché to uvidět v tom, že toto není už vztah partnerský, ale je to vlastně soužití dvou individualit. Jo, dvou samostatných světů, které spolu nemají nic společného. Ano. A i tohle to přitom jako do toho partnerského soužití patří, protože to je vývojové stádium toho partnerského vztahu, kdy je důležité nemít někdy něco společného, aby se někdo vlastně, nebo jeden nebo druhý vlastně mohli konsolidovat v tom svém, jako kdyby v světě. Jo, v podstatě si tam udělat jako kdyby pořádek, udělat si tam jako takovou rekapitulaci toho, co se zažilo do té doby. A protože si tu, jako kdyby tu samostatnost nedovolujeme, nebo nedovolují si to ti lidé, jsou neustále vyrušováni tím druhým, vlastně ty ale máš být se mnou v páru, jo, ty nemáš právo na to být jako o samotě a mít teď na chvíli svůj vlastní svět, jo, nemáš na to právo, protože my máme být pár, že jsme manželé nebo partneři a řekli jsme si, že budeme pár, tak a najednou v tu chvíli se do toho zanáší v podstatě nějaké očekávání, ale obecné, jo, které už není jako života schopné a pro ty lidi to není vůbec k žití. A ten tlak vlastně toho druhého vzdaluje. Jo, přesně. A v tu chvíli já vždycky doporučuji, že jeden z těch směrů, kam se ten vztah může ubírat, je právě ten do toho rozpadněte se na chvilku. Nemyslím tím rozejděte, ale rozpadněte ten vztah. Dočasně, ano. Dejte si tu svobodu, třeba se odstěhujte z ložnice, každý do svého pokoje. Jo? Dejte si fakt nějakou dobu, není řečeno, jestli měsíc pomůže, 14 dní pomůže, někdy pomůže jeden den. Jo? Pro někoho už ten faktor té odvahy jako víc, té ložnice a spát v obýváku jednu noc, už tohle může být jako prudce léčivé a prudce uvolňující tu atmosféru. Takže já do toho nezanáším žádnou časovou jednotku, nesnažím se vůbec jako jim doporučovat jaký měsíc, jo, protože zvenku se to dá, jo, říct, jo, že měsíc pomůže. Ale my víme, že když jsi v tom, víš, když jsi v tom problému a žiješ ten problém, tak někdy už jenom ta odvaha udělat ten první krok je to, co vlastně to chtělo. Jo, dodat si vlastně tu odvahu. Jo, že to... Což je taky vlastně změna roli. Přesně to, tak. To, že odejdeš z té ložnice. Ano, ano, přesně. A to se bavíme vlastně hlavně o těch partnerských vztazích. Jo? Bavíme se o vztazích dvou, dejme tomu, sexuálních bytostí, dospěláků. Jo? Ale to stejné bychom v podstatě mohli říct o vztahu vlastně mezi rodiči, dětmi, mezi dvěma přáteli, jo? Mezi sourozenci a tak dále. Že jsou takové cyklické. Přesně tak. Že se prostě proměňují v čase a že to, že třeba někdy k sobě ti dva necítí až takovou blízkost, nemusí vždycky znamenat, že to je špatně. No ano, to máš úplně pravdu. A je důležité si vlastně, řekněme, v té vztahové inteligenci, jo, postoupit v podstatě do další třídy
a říct si, že tohle to prostě ke vztahu patří, kdy je důležité zažít období, kdy se oddělujeme od sebe a pak vlastně v tom oddělení se od sebe může vzniknout nový náboj toho, proč nás to chce přivést zpátky k sobě. Když začneme, jako kdyby, čím se ta vzdálenost od sebe jako kdyby vzdaluje, tak je možné, že tam zahoří jiskra touhy, vášně, jo? Že při správné vzdálenosti, tím myslím, jako, že nemusí to být jenom tím časem, že se vzdálíme třeba na 14 dní a po 14 dnech po tobě strašně toužím. A ono to může být už jenom třeba názorové oddělení, může to být jenom... Třeba volba prezidenta. Třeba, jo, může to být téma, může to být politika, může to být počasí, jo, může to být opravdu filozofický směr, že já nevím, žena začne jogu dělat, že jo, nebo ten muž začne s motorkama, že jo, nebo někdo změní práci a to už je vlastně oddělenost od sebe, že, protože jinak vyzařuje, potkává jiné typy lidí a domů nosí jiné typy energií, že jo, na sebe nalepené, tak v tu chvíli vlastně tohle to může přispět k tomu, taková ta zdravá vzdálenost se od sebe, zdravé vzdálení se od sebe může přinést nový impuls k tomu, proč se k sobě vrátit jako z vášní, z novou vášní. Mm-hmm. A to je právě ten druhý směr. Mm-hmm. Jo? Takže ten první směr je přiznat si anebo přivítat to, že teď je v pořádku, že si nerozumíme a jenom to prostě se s tím smířit a říct, toto k našemu vztahu patří. Ale to neohrozí ten vztah. Ba naopak, přirozeně ukončí jako kdyby tu nemocnou etapu, která už zahnívá, vyhnívá, přežívá, jo, už je zastaralá a tak dále. Má odpadnout. Jo? V podstatě jak pupeční šňůra má odpadnout po porodu, tak toto tím, že jsme třeba v tom vztahu neodhadli správné načasování, kdy ten vztah v podstatě tohle si zaslouží přirozeně, aby to nebolelo. Jo? To vlastně odejít od sebe. Jo, nebo dovolit jeden druhému v podstatě to vzdálení, možnost se zabývat úplně novým, jo, novým směrem v životě, jo, zajet si nějakou přednášku, zajet si nějaký víkendový pobyt, nebo já nevím, s ženskýma prostě k moři, že, když jezdí ženské skupiny a tak dál. Prostě každý má tisíc jako různých, že, seberealizací. A pokud tam je to partnerské požehnání, jo, takové to, a není tam žárlivost, nebo bez tebe neumí být, jo, není tam takové to škemrání, jo, takové to, jak pejsek vlastně, jak, víš, jako škemrá, nebo... Takže se mnou nemáš rád. Jo, přesně, ano, jo, tady to vydírání a tak vyvolávání pocitu viny, tak je tam, když ten partner vlastně, nebo partnerka ti požehná k tomu, hele, běž, to je úplně super, aspoň se naučíš něco nového a domů přineseš jako nový vítr, že, novou energii, to je skvělé. A někdy k tomu stačí už jenom to, že člověk chodí do práce a na pár hodin se vzdálí, že jo, z domu nebo a tak dále. Zvlášť, když jsou třeba děti malé. Přesně tak, ale někdy vlastně tohle to nepomáhá, protože ta časová vzdálenost, nebo to, že jsme třeba jenom pár hodin od sebe denně, tak je to zvyk. Jo? Ty si zvykneš na to, že to je normální součást toho soužití a pak už ti to nepřijde, že je to ten impuls vlastně té vášně. Že ty víš, že se ti ve dvě, ve tři vrátí chlap z práce. Víš? A už ve dvě vlastně se těšíš, že jo? Nebo už na to šteluješ v podstatě celý ten program, už na to chystáš děti, že táta ve tři přijde a zažijou se obvyklé věci. Mm-hmm. Ale není to nic... Ten jako závan toho nového. Není tam ten závan toho nového. A přesně. A proto vlastně čas od času, když už je tam ta unilost, když je tam ten stereotyp v tom vztahu a ztratí se ta vášeň, tak ten vesmír to se zkrátka umí zařídit, jo? Že si zevšedníme. Jo. Zevšedníme a v tu chvíli nastává ten proces oddělování se od sebe. On je hodně nepatrný, protože já už ti v hlavě nechci věnovat tolik času. Já teď mám prostě potřebu a ku podivu se mi z ničeho nic dostala nějaká zajímavá nabídka, jako kdybych vlastně já jsem o to nežádal, ale přesto jsem jako vnitřně toužil zažít něco. Jo, když já z tebe mám místo, že jo, provozujem ten náš vztah nějakým způsobem stereotypně, mě už to nedává vlastně vášeň. Tak najednou z ničeho nic z druhé strany se mi dostala nabídka nějaká, která ve mně vyvolává vaši zvědavost to u něco nového poznat. Ano, jo? To zrušení, co potřebujeme v životě. Jenomže v tu chvíli je to vlastně sobecké, že jo? Je to určitým způsobem, jako ten člověk musí se dostat do té přiznané si sobeckosti, že je to na úkor v podstatě toho, že musím teď komu oželit to, že se nebudu věnovat rodině, partnerce, musím risknout to, že ona mě prokleje. Víš, že mě bude vyvolávat pocity viny, že mě bude dělat scény a tak dále. A teď je to na miskách vách, co je lepší, že? A když by se stalo to, že ta partnerka v podstatě mě řekla, já jsem na tebe poznala, že se nudíš, jo? Že už nejsi to, co jsi býval, že už v tobě není ta jiskra, asi možná toužíš po něčem jako vzrušujícím a pak, když máš nabídku, já ti fandím, jo? Máš moje požehnání, běž za nás bojovat, jo? Běž sehnat něco nového, nějaký nový matroš, jo? Ať tady prostě zkrátka se můžeme nějakým způsobem jako obohatit všichni. Tak. A toto je ta druhá část, nebo ta druhá cesta, kdy
k tomuhle, jako kdyby uznání a požehnání tím partnerem, partnerkou vlastně musí bezpodmínečně dojít a je to ten start té kapitoly, té cesty k tomu, k té vášni. Mm-hmm. Jo, takže ta první část, a v té se nachází velké procento lidí, co chodí právě k nám do těch poraden, protože jsou teprve na tom úpadku. Oni teprve začali ten úpadek. Ještě nejsou v tom novém meziprostoru. Ještě nedopadli na to dno, kdy vlastně ten partner ti požehná. Kdy je tam ta válka v podstatě mezi partnery, kdy je ta touha vlastně vrátit do starých časů a starých kolejí, i když nevyhovujících, ale aspoň to byla jistota. Protože člověk se vyvíjí neustále, přesně, že? Tak. Člověk, který má tendenci být pořád stejný nebo podobný, tak přesto se během třeba 5-10 let něco v něm změní, i kdyby byl opravdu hodně přesně stabilní. No a my si mezi náma si můžeme říct, že to netrvá ani 5 let, že? Ano. Že u těch vlastně, dejme tomu, zkušenějších lidí, kteří už to dno zažili mnohokrát, tak je to v podstatě až téměř jako na denní bázi, jo, ty změny. Jo, že je to strašně rychlý proces potom, víš, to opouštění starého a vlastně přivítávání nového. Ano. Že ti, kteří zvládnou takové tempo nebo takovou intenzitu vlastně života, že si dovolí každý den vlastně nové začátky, a jsou takový mezi náma. Jo, že nemusí čekat 5 let na to, než se kera spustí, že jo? Nebo než hrom do motyky. Takže potom se stane to, že ta lekce toho, jako kdyby, jestli chci žít v tom partnerském vztahu dál a mám tam vizi, že s tím člověkem chci zůstat, tak vlastně musíme dojít spolu na to dno, kdy já si mu pobrečím, ponadám si na tebe, posteskám si po tobě, víš, a tak dále. A budu tě vydírat, jenom se vrátit do těch starých kolejí, však ty si mě slíbila a tak dále. Ale stejně to dno je nevyhnutelné. Jo, ta srážka s tou pevnou zdí, přes kterou už nepůjde přelézt. A pak je důležité vlastně kleknout na ty kolena, jo, a říct, hele, uznávám, že tebe nezastavím. Jo? Ano. Ty prostě, je to silnější v tobě a já pokud to nezačnu vidět jako naši společnou výhodu, že teď ty z nás dvou vlastně máš tu touhu po vášni, potom objevování, tu zvídavost. A vidím na tobě, že to není o tom, že opouštíš vztah, nebo že jsi našla milence, jo? Nebo že prostě se, víš, jako že nechceš to jako kdyby podrývat ten vztah, ale je to opravdu to volání po tom novém, tak v tu chvíli vlastně tady máš moje požehnání, jeď, já tady budu dělat s dětma věci, víš, budu se starat o domácnost a ty jdeš na zkušenou. Takže i respektovat to, že každému tady ten impuls, taková ta zvídavost, chuť něčemu novému přijít v jiném životním období, že přesně někomu tak třeba, nevím, v jednom roce a tomu partnerovi třeba za 3 roky. A respektovat to, že se to nemusí potkat ve stejnou dobu. To, ono se to podle mého názoru nepotká nikdy ve stejnou dobu. Jako bylo by možná bláhové se domnívat, že jo, protože vztahy o tomhle tom nejsou, aby to potkalo oba dva současně. Mně se to třeba děje, že oba dva mají tu stejnou míru zvídavosti ve stejnou dobu, třeba v nějakém roce. Možná s tím souvisí i ty vibrační cykly. Máš na mysli, jako, že ve stejném roce, ale ne ve stejné době. To jsem já měla na mysli. Ve stejné době třeba, že to někdy i takhle vyjde. Že oba dva jsou připraveni na to dát tomu vztahu vlastně tu jisku. Že oba dva cítí, že je to teď ne úplně ono. Ale ono se vždycky tam dříve nebo později rozdělí, kdo je ten nosič té jiskry a ten, kdo je ten vlastně žehnač. Víš? Aha. Takže vždycky někdo přijde jako první s nápadem. Mm-hmm. Jo, akorát u vás to třeba nemusí dopadat na to dno úplně, nebo to dno nemá vlastně destruktivní charakter, že byste si vyhrožovali rozchodem, rozvodem, jo, nebo nějakým trucováním, jo, nebo zavíráním se prostě do trapného ticha mlčení, ale umíte vlastně v pravý čas vychytat právě tu rovinu toho, že ztratila se jiskra, něco jsme si odžili, jo, tohle už máme za sebou, dobrý, tak pojďme hledat něco nového. Víš, a žijete právě tím rychlým způsobem, tím, jak to říct, že se nebojíte opouštět staré vzorce. Tak, víš? To myslím, že musí být i těžké někdy nejenom si uvědomit, že v té fázi zrovna se nachází člověk, a na tož to komunikovat tomu partnerovi, a na to, že ještě aby si toho třeba všiml sám, že je to něco, co opravdu může probíhat na různých úrovních, takže je možná i těžké tak nějak odhadnout, kdy se to děje. A řekněme si, že toto je v podstatě jako lekce nějaké vztahové inteligence. Jo? A každý se asi v té vztahové inteligenci nacházíme vlastně už nastavením předků a toho těch mateřských rodin na různých úrovních. A pak, když se podaří potkat partnera, dejme tomu ze stejného patra, jo? Kdo to má podobně, tak je to velké požehnání. Byť třeba to není inteligence na vysokoškolské úrovni, řekněme, jo? Obrazně řečeno. To vidíme v praxi oba, to je pravda. Ale pokud ten rozdíl těch životních jako kdyby zkušeností je jako malý, tak o to šťastnější ten vztah může být.
protože si vlastně neděláte velké rozdíly vlastně v tom, že on je příliš aktivní, ty jsi příliš pasivní, nebo ty jsi příliš zkušená a on teprve cupitá za tebou. Ano. Víš, jako pejsek nebo malé dítě, jako kdyby to byl malý klučík. Víš? Podle mě to jde hodně poznat v komunikaci, takové téma zrovna, které je tady v tomhle hodně vidět, ano. Na které člověk úrovní. Je to samozřejmě může i doučit, což je skvělé, když chce, ale je to něco, co možná dělá ten největší problém, když se každý nachází v tom jiném patře. Takže tu komunikaci si bereme právě od těch předků. Mm-hmm. Vztahovou komunikaci. To je ještě možná úplně něco jiného, než ta klasická komunikace. A to bychom si mohli dát klidně jako samostatné téma pro další podcasty, protože vztahová komunikace a partnerská komunikace, to je, myslím, téma, o kterém budeme mluvit až do konce svého života pravděpodobně. Mm-hmm. Jo? To je na pořád. No, já bych se chtěl právě ještě s tebou pobavit o tom, jak ty třeba vnímáš, když bychom se setkali s člověkem, který se právě nachází na té úrovni, hele, já bych tak ráda něco dělala, ale ten můj mi nefandí, nebo on mi hází klacky pod nohy a tak dál. A my jsme si načali to téma spolu vlastně, že je důležité mít vlastně nějaké touhy, mít nějaké sny, že jo? Mít nějakou vášeň, mm-hmm. mít nějakou představu o tom, kam se sebou dál. Že? Mm-hmm. A teď setkáváš se s tím někdy, že ženy si třeba ti zpovídají, že oni by tak rádi žili naplno, mm-hmm. roztáhli ty křídla, ano. ale ti chlapi jsou tou překážkou. Mm-hmm. Zvlášť, když už jsou rodně děti. Aha, můžeš o tom něco víc, prosím? Přijde mi, že právě přijde do rodiny dítě, tak nejen to, že nás rodiče všechny nás učí spoustu věcí, možná právě to, jak se dostat do toho svého přirozeného já, které nevždy máme úplně objevené. A možná i tím, že ta maminka může být na to dítě mnohem víc napojená, už jenom tím, že ho nosí, že ho porodí, že prostě je k němu tak nějak blíž ve všech směrech. Tak může mít pocit, že najednou díky té energie, která tam mezi nimi proudí, přesně ví, co by jak mělo být, co by v tom životě chtěla a má i tu energii to realizovat. Ano. Ale právě u toho může se to třeba může trošku zaseknout. Já třeba jsem teď hodně řešila to, jak s příchodem toho miminka to bylo pro toho muže náročné, protože tím se proměnila úplně ta dynamika toho vztahu. A najednou on nebyl jakoby v mozovkách ten důležitý, v tom smyslu, že tam nebyl jenom on, aha. že ta partnerka se nevěnovala jako předtím jenom jemu, protože už nebyli dva. A vlastně měl tendenci být v takové pasivitě, že vlastně zaprvé hrozně žádlil na to dítě, to je taky zajímavé téma, aha. co se třeba na jindy. A bylo pro něj tím pádem těžké tak nějak nasunout ten vlak a pokračovat v té jízdě životem. Tím, co ta žena to měla jako rozjeté v tu chvíli. Ano. Možná i právě díky tomu, že se narodilo to miminko. Ano. Takže i tady tohle může být tady k tomu. Aha. A setkala se s tím třeba někdy, že třeba muži řeší takovou tu otázku, že by v takovém případě jako nikdy se nechtěli jako nechat řídit svoji ženu, protože je to ženská a já jsem chlap a já mám být pán tvorstva. Ano. Jo, ten šovinismus, víš, takový chlapský, jako to ta namyšlenost, ta povýšenost, ta hrdost, určitě. Nebo pícha, nebo jak to říct. Mm-hmm. Určitě. Protože ono, možná je to někdy tak šokující, to, jak se ta dynamika změní, že muž neví, jak si tam najít to své místo, aby se tam vlastně cítil dobře a tak jako chlapácky a má třeba tendenci odcházet někam mimo tu rodinu, aby tam právě si doplnil to chlapáctví, ale tím vlastně vzniká prostor pro to narušení toho vztahu, což může být dočasné, ale taky to může být něco, co působí docela neplechu. Ano, možná i krach toho vztahu. Mm-hmm. Mm-hmm. Je to tak, no. Jako sám za sebe, jako za muže ti můžu říct, že měl jsem s tím i já problém, když jsme vlastně počali naše první dítě, tak byl to problém, jako pro mě si to zpracovat, to téma, jak se vlastně k té ženě chovat, a jak sebe považovat, za co si se považovat, co vlastně je dobře. Jo? Tam kolem té ženy, která je těhotná a už je matkou, tak jako žena matkou být musí v tu chvíli, že? Ale já tím mužem pro ní být můžu nebo nemusím. Jo? Když si zahraju zpátky na toho ublíženého chlapečka a probudí se ve mně ty zasunuté jako traumata, dejme tomu, případně nějaké rodové zátěže, které se vždycky otvíraly třeba, dejme tomu, až vlastně ten muž se stával tátou, že jo? Ne nikdy dříve.
tak no, bylo to těžké v podstatě si tady tohleto uvědomit, že žena vlastně ví lépe než já, co je pro mě mm-hmm. dobré, že co bych měl dělat, abych vlastně pro tu rodinu byl přínosem. Že z toho miminka prostě cítí třeba, co chce. Přesně tak. A já jsem, mě to nebylo vůbec příjemné, že vlastně mm-hmm. žena mi vládne, víš? Mm-hmm. Protože já jsem se cítil nedostatečný, jo, neocenitelný, protože nebylo za co. Mm-hmm. Víš, že jsem já nic nevymyslel. Jo, že mm-hmm. bylo dobré, jako kdyby jenom poslouchat tu ženu. Mm-hmm. No, ale zvládnutím tohohle tématu, třeba toto je krásná průprava, jako obrovská mm-hmm. lekce, si myslím, pro to mužství, mm-hmm. pro tu ješitnost. Potom se, když to přinesu vlastně už potom do té řeči partnerského vztahu, je přece úplně v pořádku, že jednou táhne vlastně pro vás žena, že? Ano. A jednou to táhne muž. To je to střídání roli, že? Přesně tak, u toho vesla. Mm-hmm. A mě to hodně třeba pomohlo teď už jako do toho, dejme tomu, když ty děti už jsou větší, nepotřebujou nás tolik, tak mi to hodně pomohlo vlastně v tom, že není problém se ženou se domlouvat, tak co budeme dělat dál. Máš teď ty nějaký nápad, pokud jo, tak máš moji podporu už předem. A pak, když já budu mít nějaký nápad, tak s tebou zkonzultuju. Vlastně já vím, že už mám dopředu nějakou tvoji podporu. Jo? Mm-hmm. Takže mm-hmm. já vlastně nebojím se v podstatě svoji ženě navrhovat i úplně kraviny. Mm-hmm. Víš? Mm-hmm. Přestože vím, vlastně, že kdybych jako zůstal trošku ublížený, jo? A neměl zpracováno to téma třeba, dejme tomu z toho těhotenství porodu a toho raného rodičovství, jo? Že jsem tu ženu uznal nad sebou a že fakt má pravdu, že se ukázalo, že má daleko rozumnější nápady, které se fakt jako ukazují jako ekonomicky výhodnější, jo? Psychicky mm-hmm. výhodnější. Takže jsem se jako kdyby učil být tím mužem díky vlastně mojí ženě. Ano, díky té změně v té rodině. Přesně. Mm-hmm. A mě to teď hrozně moc pomáhá v tom, jako být klidný, že nebojím se navrhovat kraviny, za které žena se mi třeba vysměje a řekne, to jsou ale blbosti. Mm-hmm. Jo? Stejně to já dělám potom i pro ní tu službu. Ano. Když ona má ten nápad a řekne, to miláčku si nemůžem dovolit, to je kravina teďko. Mm-hmm. Víš? A najednou vlastně to, jo, ta zkušenost z jednoho období se mi stokrát uročuje v podstatě v těch dalších obdobích, mm-hmm. víš? A ta dynamika je najednou taková pružná. Ano, a dovolí si to vlastně oba potom. A mám pocit, že se stáváme jako kdyby takovýma hravýma dětma potom. Mm-hmm. Že teď si fakt jako užíváme to, že děti už nás nepotřebují, už jsou jo, pubertňáci mm-hmm. přes, jo? Mm-hmm. Řekněme 13 a 15 plus. Tak si fakt jako už hledáme ty aktivity, už ne s tím ohledem, jako že si užíváme víkend, protože děti nás nepotřebují, ale protože my se chceme posouvat dál jako pár. Víš, že tam už není ani ta úvaha toho, že jsme si odfrkli od dětí, tak jak ano. to bylo dřív. Ano. Ale je to proto, že my chceme spolu začít chodit, jo? Zase mm-hmm. jako milenci. Způsobit se vlastně nové fázi vztahu a zůstat na místě. Tak, ale přitom to schéma je pořád stejné. Víš, mm-hmm. jako ten mechanismus je furt stejný. Je to pořád, jeden z nás má jako nápad první, mm-hmm. druhý mu ho musí požehnat. Ano. Pak, když mu nejsem schopen tomu nápadu požehnat, tak je to proto, že mu nerozumím. Mm-hmm. Třeba. A neumím se zeptat té mojí ženy, proč to chceš teďkom takhle? Jo? Co mm-hmm. z toho cítíš? Můžu se naladit na tu tvoji vlnu vášně? Mm-hmm. Dovolíš mi to? Vtáhneš mi do toho nápadu taky? Přidělíš mi tam nějakou roli, která je jako pro mě atraktivní v tom, co já umím? A pro tebe to bude atraktivní, že já v tom nápadu jsem s tím, co umím? Mm-hmm. Mě k tomu právě napadá i krásné téma sebevědomí, že bychom to takhle mohli na chvilku propojit. Můžeme. Protože přijde pro tu partnerskou dynamiku hrozně zdravé, právě když ta zvídavost a ty nové nápady, když třeba přicházejí u každého jindy, takže tam jsou obou, tak to myslím, protože hodněkrát jsem nad tím přemýšlela právě i ve vztahu s mým Davčo, s manželem, že vlastně je to i zároveň něco, co je hrozně přitažlivé za prvé na tom druhém, když ano. on má vlastně takzvaně jako svoji hlavu a zná svoji hodnotu a projevuje to právě tím, že ho něco napadne, řekne, tak někam pojedeme, nebo tak něco zkusíme, to mě baví, že vlastně přináší ty nové věci do toho vztahu. A to rozbíjení stereotypu, jako kdyby. Ano, tak, uh-huh. tak. A uh-huh. že vlastně nezapomíná na sebe sama v tom vztahu. Ano. Že není jenom v tom páru, v té identitě, ale je pořád i v té své vlastní identitě. Ano. Ale aby to bylo samozřejmě vyvážené, protože ani jedno není z mého pohledu dobe, když to je v extrému. Že tam jenom ta identita jednoho, anebo jenom ta párová, že tam vlastně musí být obojí. My jsme s Tereskou, abyste věděli, vaši posluchači, před podcastem jsme se bavili o jednom páru, že, který, kdy vlastně za tebou přišla paní, která mm-hmm. měla pocit, že ten její manžel
je, myslí jenom pořád sám na sebe, dělá si svoje aktivity. Ano, a ona, a ona pořád za ním jenom cupitá v podstatě a nestačí mu tempem, v podstatě udýchaná v tom vztahu, že? A to bylo tak, že vlastně ani nezval do těch jako ani, svých aktivit. Přesně. A tam jsme se právě bavili, že na jednu stranu by se to klidně ten vztah mohlo jako rozpadnout, protože nedává smysl. Je to vlastně soužití dvou samostatných světů, že jo? Ano. A na druhou stranu, pokud by ta žena změnila, dejme tomu úhel pohledu, když tím chlapem teď nejde hnout a našla si v tom světě takovou roli, která by jí bavila, což znamená třeba svačinářka, že jo, jak jsme říkali, pradlena, žehlíčka a tak dále. Ale pořád by to bylo nějakým způsobem vlastně dotýkající se toho světa, toho muže. A stačilo by, jako kdyby děkoval za to, že ona mu pere prádlo na ty jeho sportovní aktivity, že? Tak už tam je takový ten háček toho zárodku, toho, že příště si může přibrat další a další roli a postupně jako do toho světa může vlastně prorůst. Protože pojďme se na to podívat i z hlediska, jaká to tím pádem je lekce pro ní. Třeba na zvedání sebevědomí, že? Na umění se prosadit třeba. Ano, že? Ano. Zároveň, když to trvá, ale zase dlouho a je jako z toho jasné, že ten muž vlastně nechce být pozván do toho světa té ženy, tak to prostě nutně musí směřovat k tomu rozpadu. Což znamená taky, že ta žena si neumí vybudovat žádný ani pro sebe zajímavý svět, aby vyzařovala sebevědomí, že něco baví a ten muž nemá na co vlastně jako se připojovat, protože ona pro nic nežije, ona jako nedoutná, nesvítí, jo, nebublá ničím a proto ho muže není atraktivní tím pádem. Tam právě to bylo tak, že tady toto měla, že si vlastně žila už ten svůj vlastní svět, rozumím, ale že byly opravdu dva různé světy. Ano. A nedokázali se potkat v tom, že ten muž vlastně byl už jako díky těm předkům nastavený jako individualita. Ano. A vlastně on ani nepovažoval za normální, ani jako možné se připojit do světa někoho jiného. Vždycky on hrál tu první roli. Jakoby takový malý narcista. Takže už možná takhle byl vychovaný z mého pohledu. Rozumím. Takže tam na normálních okolností věřím, že ten muž by se nechal jako vtáhnout tu svévědomou ženou, ano, která tam prostě si žije ten svůj svět a jako nezahálí. Ano. Ale tady to bylo o tom, že to prostě nešlo. Že on vlastně měl představu o tom vztahu takovou, že bude jenom on si žít ty svoje věci a přijde domů prostě si jenom tam ten jako si užívá, dělá si dobře vlastně, zařizuje si, ano. Je s kamarády neustále. S kamarády a dělá si svoje aktivity. Ale jinak si myslím, že by to pro ten vztah bylo fajn, kdyby po tom oddělení prostě ten muž třeba vycítil, aha, tak ta žena prostě je sama v sobě, je vlastně sebevědomá, je šťastná, tak já se zase vrátím, já jsem se tak odskočil jenom, jo, ale ano. A tady to tak nebylo. No ale my se vrátíme k tomu, odkud jsme odbočili, že jo, což znamená to sebevědomí ve vztahu. Ano, že je to vlastně popravdě sexy, tak to můžeme říct, protože já jsem vlastně i zažila hodněkrát v praxi, že jeden z toho páru vlastně neměl tady tu hodnotu, dejme tomu, vlastně tu chuť té zvídavosti nebo těch nových nápadů a že vlastně to nechával spíš na tom druhém. Aha, jako nechat se orat vláčet, jako kdyby táhnout. Ano, že vlastně ten druhý byl taková, nebo že byl vlastně neustále v tom vedení. Rozumím. No, takhle jako následoval toho druhého a mám pocit, že i kdyby možná to je neúplně přesná, kdyby se prostě podle mě i oba dva naprosto milovali, tak když ten jeden tu svoji hodnotu neuvědomuje ani po dlouhé době a vlastně pořád nechává tu roli toho vedoucího na tom druhém, ano, tak mám pocit, že si chtě nechtě, i kdyby tam byla největší láska, prostě přestane vážit toho druhého, že to vlastně není přitažlivé, že to není sexy, když ten druhý prostě nemá ten svůj názor, že třeba, no tak já nevím, já budu teďka chodit tady na cvičení, nebo já jdu za kamoškou, nebo já budu volit tady toho, jo, že vlastně nemá tu polaritu. A když ta polarita je v tom vztahu, i když je náročná samozřejmě někdy, může to způsobovat i hádky, což ale je normální, tak je zároveň něco, co dodává to koření, že je to vlastně to sexy. Tak mi to přijde nejen z praxe, ale vlastně teď, když nad tím přemýšlím, tak i z mých bývalých vztahů. Rozumím. Určitě. Že takové to mít ty rušky a prostě ne, já to vidím jinak, tak že je to vlastně něco, co nás nevědomně vede k tomu, že toho druhého vážíme. Rozumím. Protože on tam není vždycky, aby jenom řekl, no jasně, miláčku, jo. Ano, jdeme do toho, ano, já to zaplatím, rozumím. Aha. Což je vlastně hodně spojené s tou roli toho muže, s tím mužstvím. Protože já myslím, že je důležité, aby tam
ta žena cítila, že ten muž prostě má tu polaritu. Ano. To je zajímavá věc. Můžeš ještě nabídnout třeba tvůj pohled, když už, jako, dejme tomu, nás budou poslouchat lidé, kteří řeknou, ano, my jsme teď s partnerem, partnerkou, s sourozencem, rodičem, teda, dejme tomu v nějaké takovém stádiu, kdy je to takhle až moc jako zabetonované a hledáme z toho nějaké řešení. Vy tady povídáte o tom, že máme hledat cestu k vášní, že stačí, když jeden to najde a druhý se přidá a tak dále. A jak to ale mám najít, když vůbec nevím, kde to mám hledat? A teď myslíš, jakoby, když ten jeden má až jako moc tu polaritu? Řekněme, že to je, dejme tomu, jako na rozpad. Teď je to těsně před rozchodem, ten vztah, kdy jeden naznal, že tohle už dál nejde. Jo, že tohoto prostě už, jako pokud se něco nestane, tak prostě tohleto je na rozpad. Jo. Když bavíme se, co mě konkrétně zajímá, kde teda hledat ty inspirace k tomu, jak tu vášeň a ten nápad a ten svěží vítr vlastně najít, jak to probudit v sobě, když já se cítím, že bych potřeboval, dejme tomu, do jeskyně zalézt, před celým světem se zavřít. Mm-hmm. Víš, a vy mě teď tady nutíte do toho prostě, nebo ten vztah mě teď nutí jako něco udělat, ale mi se tak až úplně nechce a tak dále, a tak dále. No určitě toto jsme vlastně říkali předtím, že by bylo fajn třeba to vnímat i tak, že to je prostě dočasné takové jako odkročení bokem, ale samozřejmě, že už to je moc dlouho, tak to dobré není. To už potom může se ten vztah nebo ti lidé od sebe vzájet až moc. Takže dá se to počítat na čas, jo? Že už to je dlouho. Jo? Je to ta jednotka. Ale subjektivně. To. Subjektivně. Ano, jak moc to dlouho je, protože to může pro každého být něco jiného. Ale může to být třeba moje žena často říkala, to už je po třetí. Neříkala nikdy dlouho, ale říkala, už to děláš zas. Jo, takže to bylo na počet pokusů, jo? Třeba v našem případě, nebo do dneška to je na počet pokusů. Jo, tři a dost. Takže máš tři. Takže mám tři a dost. Jako. Aspoň o tom víš. No, takže u nás to není na způsob vlastně měření času, jo, že bychom si říkali, jo, každý podzim se nám tady toto děje, jo, že se scházíme, rozcházíme, že bychom měli pariéru, dejme to kalendářní, ale je to dáno tím, že moje žena trpělivá na počet pokusů. Mě tomu napadá, to taky hodně řeším s klienty, a to je změna toho prostředí. Ve smyslu, když cítíme, že doma se neumíme prostě domluvit a přece jenom doma je to místo, kde jsme nejčastěji, většinou, pokud to není třeba nějaký pár, který jako hodně cestuje, třeba oba pracují někde ve světě, tak doma je to místo, kde máme ty rozdané role. A to vlastně platí i v těch jiných vztazích, než jenom v partnerských. Vlastně jakmile opouštíme to doma a jsme jinde, ať už to, já nevím, třeba obyčejná kavárna, nebo já nevím, že na lyže, nebo na benzínce, tak najednou nikdo není ten, kdo třeba úplně velí, ano. Protože v té kavárně nikdo není doma, ano. A té benzínce nikdo jako není jako ten velitel. Ano. Takže se tam můžou ty role konečně trošku změnit. A myslím si, že právě tam může třeba ten, který má tendenci být třeba ten pasivní, takový ten, který nemá tu zvídavost a takový ten drive, tak tam může, neříkám, že to musí využít, ale rozhodně má asi tak stokrát větší pravděpodobnost, že to jako má tu možnost využít, než doma, kde už jako rovnou bohužel může třeba mít pocit, že stačí říct a už ho stopne někdo. Jo? Ano, ano. Takže stereotypy komunikační, naučené vzorce. Takže když, dejme tomu, třeba ta žena je taková ta dominantní, tak když jsou v tom prostředí třeba ona zrovna jako se rady neví, dejme tomu, že nikdy lyžovala, když jsou třeba na svahu, nebo jsou v kavárně, ona třeba nikdy v kavárně nebyla, co by tam dělala, tak vlastně tam může vzít tu roli ten muž konečně, že teďka bereme jako přímo tady ten příklad. A může třeba on, já nevím, objednat, může on třeba, nevím, říct, tak já platím, jo? Že vlastně má trošku víc moci v tom vztahu najednou. A možná, že tady tyhle věci můžou tak jako by zažehnat, nebo tak jako ukázat tu jiskru v tom vztahu, že tam jako může být u toho druhého. Když třeba vidím, že to už jako jinak nejde, že tam doma se ničemu jako nedoberou, ano, ale přesto je tam ta vůle s ním něco dělat. To je taky základ. To je taky základ, určitě. Mm-hmm. Tak mi přijde, že to je právě něco, co může hodně pomoct. Ano. Znít to prostředí. Mm-hmm.
A co myslíš ty, Mari? Ty máš k tomu nějaký nápad třeba? Jak se, tady v tomhle postupovat? Hodně se mě líbí myšlenka toho uklidnění se vlastně, že to k tomu vztahu patří. Mm-hmm. Že i tady tyhle, ty, dejme tomu, zamračené časy jsou přirozenou součástí ukončování nějakého předcházejícího období. A je z toho plynoucí nějaká lekce vlastně toho, s jakou grácií toto období ukončíme. A není ten, kdo by z nebe spadl jako hotový mistr, že jo? A může se stát, že toto třeba bude nejdůležitější lekce toho vztahu, že to umění ukončovat staré období. Jo? A třeba bez nějaké zášti, kdy my víme, že na konci to buď bude úplně rozchod, anebo to bude vlastně takové to souhlasím s tebou a ukaž mi teda cestu, jo? Přidám se k tobě. Jo, to smíření, jako kdyby, jo, to požehnání. Mm-hmm. Protože dříve nebo později stejně jeden z těch dvou vlastně ten nápad bude mít. Jo? Až to bude připraveno k tomu, aby nápad přišel, tak ten nápad prostě přijde. Ale tam, kde je hodně ega, kde je hodně bolesti, kde je zášť, kde je sobeckost, kde je vlastně taková to, ty pocity viny, vyvolávání pocity viny, manipulace a tak dále, tak tam není kam by přišel ten nápad, že? Nejprve se to musí opravdu vystřílet zásobník, že jo, musí padnout člověk na dno, aby byl připravený na příjem něčeho nového. Ano, protože jinak vlastně máme tu motivaci ani úplně pracovat. Přesně tak, ale my nevíme, ale zase se nedá říct, jako, že existuje něco jako obecně platné dno. Protože my víme akorát, co mě teď jako je ta poslední kapka a pokaždé, třeba ve stejné situaci může být pokaždé jinde ta poslední kapka. Že? Mm-hmm. Takže teď jde o to fakt já to vidím tak, že je jako nezbytně nutné v podstatě jako kdyby přijít na to umění toho vzdálit se od sebe. Jo? Že teď už si vlastně jako kdyby navzájem nemáme co dát. Šlo by to jenom do kytek, do čím dál většího prostě jako kdyby vyčítání a tak dále, jo? Nebo znechucování se až do averze. Už je konec. To není konec ještě. Je to, averze. Averze může být to, že ti to přejde, když spolu nebudete týden třeba. Takhle, já jsem myslela třeba averze, když ten druhý prostě už jako odporný. Celkově, životně. Mm-hmm. Ale přesto, že existují takové stavy averze, ale přesto tam ještě pořád jde po tím klokota, chci s tebou zestárnout, jo? Aha, to si třeba úplně představit, protože když mám teda praxi tohle, tak už jako cítím, že to s tím moc nejde pohnout. Já mám třeba tu zkušenost, že lidi, aby dosáhli svého, tak jsou ochotní pracovat vlastně s hodně silnýma argumentama, jo? Že vytahují hrozně těžko to nážní zbraně tam, kde by stačili vlastně jako lehké zbraně. Lehká slova vlastně, rovnou tam jdou do takového toho v té póze, jo? Že vytáhnou ten, tak se odstěhuj třeba, víš? Jo? A najednou začnou vyhrožovat a vůbec to není zapotřebí, kdyby to byla nějaká, dejme tomu, i lidská inteligence, nejenom vlastně takové to, ta póza, víš, vyvolaná momentálním zkratem, tak stejně jako ten člověk toho zítra bude litovat, že to řekl, že? A tak dále. Ale v podstatě ty gesta, ty tvrdé vlastně výrazy, nemusí přesto znamenat, v té dané chvíli asi jo, protože člověk je zoufalý zahnaný do kouta, to ještě přesně nemusí znamenat, že to ten člověk opravdu chce. Že to je jako afektu, že je to prostě nemyslíš úplně vážně. Ale přesto to je vyřčeno nahlas, to znamená, už se to tvoří v realitě. Ano. Že? A ten druhý člověk na to má právo reagovat tak, jak to slyší. To rozhodně. Jo? To málo kdo umí jako nereagovat. Přesně tak. To stejně emočně. A toto vlastně, když si člověk řekne, hej, já jsem použil nadávky, já jsem vyhodil svoji ženu, jsem jí řekl, fakt nahlas jsem jí řekl, odstěhuj se. A teď, když tam jde vlastně jako kdyby té sebe reflexi, že člověk řekne, hej, co to se mnou bylo, že jsem si nedával pozor, co se to se mnou stalo. Jo? Ztratil kontrolu. Že jsem ztratil ne kontrolu, ale tu inteligenci. Jo? Jako kdyby nad tím, jak je možné, že jsem šahal až k takovému nástroji, víš, až takové tlačítko jsem zmáčkal, že jsem řekl takovou věc. Musím se nad sebou zamyslet. Jo? Musím se sebou něco udělat. Jo? Ne, omluva partnerce stačí. Ne. Omluva partnerce nestačí, pokud se nezměním u toho a nepřijdu na to, co se se mnou špatného stalo, protože hrozí riziko, že si to zopakneme ještě několikrát a s čím dál horšíma zbraněma. Že? Protože už může dojít nějakému násilí, může tam dojít odebrání klíčů, může tam být nějakým naschválům třeba. Jo? A to tak může být to dno, které už potom ty druhé nebo ty partnery zve ke změně. Přesně tak. Jo? Takže i ta práce s tím dnem si myslím je hodně, hodně důležitá. A smyslem toho všeho je, jako aspoň pro mě, je fakt jako na chvilku jít od sebe. Víš, vzdálit se od sebe, ať se dá vydechnout. Dát ten prostor. Dát si ten prostor, to může vyschnout ty rozvířené vody, víš, co může uklidnit ty hladiny. Teďka mi tomu napadá i takový obrázek, aby si to třeba člověk mohl představit, jako kdyby někdo vlastně byl v nějaké, já nevím, své bublině,
kde by prostě měl ten svůj prostor, ten druhý mu tam neustále jako něco vkládal a něco mu tam jako přinášel a teď jako on by nemohl v klidu se vlastně rozhodnout, protože by se vlastně ani nevzdálil od té energie toho druhého, aby si uvědomil, aha, tak co se teda děje. Protože já mám někdy pocit, že právě až když se o něčeho vzdálíme, nebo právě když máme třeba nějaký nedostatek něčeho, někoho, tak teprve umíme vidět ty věci správně. Já jsem tady tu kapitolu psala v knížce dneska, ale to bylo na téma něčeho jiného, to bylo jako nedostatek obecně, ve smyslu třeba nebýt pořád v té hojnosti, prostě nemít všeho plnou prdel, jak se říká, pardon, ale ten mobil používat třeba opravdu na to volání a psaní, nebo já nevím, jíst, jeden, že mám hlad, ale tam toho bylo jako víc, co jsem tam zmiňovala, ale nedostatek z mého pohledu dokáže člověka přivést k tomu pravému poznání, ne když tak má tu hojnost pořád. Ano. Takže 100% zhodneme. To jsem ráda. Takže v tom vztahu mi připadá, že ten nedostatek, ať už třeba znamená i to vzdálení se, prostě mám svou bublinu, tady mám prostě teďka zamčeno, tady mi nechoď, nezvoj, nechoď tady, netlukej na okno, teď jsem tady já a teď potřebuji klid, tak může prostě pomoct si uvědomit, aha, tak na tom třeba chci pracovat. A si to dělat takhle. A si jít s chlapama do hospody a probrat to tam, jako co. Ulevit si. A třeba potom to najednou bude všechno vypadat tak nějak méně tmavě. Ano. Temně. Mě to připomíná, že to takhle krásně říkáš. Obvykle, když mě navštíví třeba ten manželský pár nebo partnerský pár, mě navštíví vlastně, dejme tomu tady v té krizové fázi, tak z pravidla se stává to, že muži ode mě dostanou za uši. Jo? Není to žádné jako schéma, jakože obecný vzorec, ale zpravidla ti muži jsou takový šovinisti, ješitňáci nebo naopak škemrající psi, kteří vlastně už protože nemají žádnou hodnotu, protože jsou už ztratili hodnotu, víš, už jsou takový fuj, jo, ani nechoď ke mně. A pak někdy a zpravidla se stává, že nějakou formou dostanu buď SMS-ku, anebo mailem, nebo prostě messengerem dostanu nějaký dotaz, který zní jako, a to opravdu musím přijít o všechno, aby se to spravilo. A moje obvyklá odpověď je ano. Dokud nepřijdeš o všechno, tak se nic nezmění. Jo? A tohle to je na tu chlapskou ješitnost, jo, v té partnerské inteligenci. Je takový záhul, kdy třeba se stane nějaká další událost po tom našem sezení, dejme tomu, kdy ten chlap dostane ještě víc jakože, jo, počoudit. A to, když jsem přišel, teď už o to je už to všechno. A říkám, dokud mi budeš psát tyhle otázky, tak to ještě všechno není. Tak se mi... To je dobré. Takže... Když ještě máš sílu psát, tak to není všechno. Ano, přesně tak. Jo, to znamená pro nás, myslím si, že pro muže to takhle platí, zejména. Nebo jinak, chlapi z toho dělají takové to větší divadlo, jo, potom. Jako, jak se říká rýmečka, že je smrtelná nemoc chlapa. Tak chlapi vlastně to slovo všechno přijít o všechno nesnáší, ale přitom je to jediný způsob, jak vlastně v podstatě se učit v tom životě něco nového. Možná i najít to mužství v sobě. Přesně ne? Tak. To je hrozně zajímavé. Teď ještě přemýšlím právě nad jedním příběhem ode mě, že vlastně jsem to řešila už několikrát a zajímavý by mě i tvůj pohled, Mary. Když vlastně ten muž je vlastně nastavený tak, že on prostě nechce komunikovat, on jako nemluví. On je v takové té pasivní roli v tom, že když se něco ptáš nebo chceš třeba nějaké pocity, ano, od něho, tak ty ženy často jsou z toho nejvíc zoufalé, že nemůžou dostat žádnou odpověď. Ten muž vlastně řekne, no neřekne, třeba odejde, nebo řekne, že jsi blbosti, nebo jo, že odchází třeba do hospody, nebo na kolo. A vlastně, že nedokáže vůbec snadit na tu emocionální vlnu a tím pádem nejsou schopni si ani promluvit vlastně o tom vztahu. No to bych řekl, že je úplně základ všech problémů. Jo? Ta komunikace. Ta komunikace, vlastně tenhle způsob komunikace. My jsme to už dneska zmínili, co s tím. Pak, když na tohle trpí, dejme tomu žena v té dané fázi, tak přesně jak jsi to řekla, vyvést ten vztah prostě pryč mimo domov, nebo mimo prostor, kde se to obvykle děje, tady tyhle ty scény, nebo tady ty situace, a tam to zkusit. Jo? To znamená, to nejjednodušší, co se dá udělat, jít do světa toho muže, kde on chodí, když odchází. Jo? Z pravidla, že nám radím, když vlastně muž chodí k vám domů, přespat, k vám domů, přespat. Jo, říkáte tomu společný domov, ale je to váš domov a muž tam je host,
A já se ptám na oplátku, kolikrát vy chodíte do jeho světa, když on chodí každý den vlastně bydlet do vašeho světa. Jo. A zjišťujeme vlastně šokující realitu, pokud teda jako to není spolupodnikající partnerský pár, že by měli společnou firmu. Ano, že byli v práci spolu. Tak se zpravidla vůbec ta žena jako nedostane k tomu, že by byla pozvaná k němu do práce. Vlastně neví, koho má doma, neví, kdo to je ten. Přesně tak. A kdyby měla tu možnost vlastně jít na jako exkurzi k němu do práce, možná, že by tam našla nějaký impuls k tomu, aby viděla vlastně, že ten muž tam je třeba oceňovaný kolegama, že je šikovný, efektivní, rychlý, jo, že šéf ho třeba bere vážně. A že ví, co má dělat nějaký krizový situací, jo, že tam umí komunikovat. Tak, přesně. A najednou by vlastně trošku přehodnotila vlastně, že tam mají doma začouzeno, řekněme, jo, že tam mají takovou tu vztahovou vlastně mlhu. A proč? A tak dál. No a tohle by bylo aspoň, dejme tomu, ta možnost toho úplně základního startovacího impulzu. Takže to děláme stejně vlastně na té denní prostředí. Přesně. To ale je moc hezké i ten příklad s tou prací. Nebo s tím opravdu jako jít tam fyzicky, tam, kde třeba běžně se člověk nedostane, nebo by to ani jako neplánoval jít, že třeba tam se přece nechodí, nebo to se nedělá. Ano. A proč ne? A Teresko, prosím tě, máš třeba nějaký konkrétní případ teda na to, jak se třeba pohnout z místa, když už je to tady v téhleté, jdeme tomu, krajní mezi, třeba radu žena pro ženy? Máš nějaký, co jsi třeba řešila v poslední době? Zrovna si teď vybavu příklad, který se týkal toho, že klientka, žena, právě při konzultacích hodně mluvila o tom, že by vlastně chtěla, ať ten muže třeba, já nevím, nějaký víc aktivní nebo víc dělá toho a tam toho. A já jsem se jí vlastně i ptala na to, že když takhle jako chce po něm, aby takový byl, tak jestli ona je v tom svém vlastním životě vlastně aktivní, nebo jestli dělá tam tohle a tam to aspoň nějaké obměně, jestli vlastně to, co po něm žádá, není takové pokrytecké, že má jasnou představu, jaký by měl být, ale třeba ona se taky nechová úplně tak, jako aby ten vztah prosperoval. Ano. Takže tam jsme třeba řešili, že nevím, tak jaký to byl příklad přesně, ale něco ve stylu třeba, že když chce, aby ten muž jako začal třeba uklízet nebo víc všímat si. Jo, takhle to dokonce bylo, přímo toho, to se trefilo. Že chtěla si jako jí víc všímat, ať třeba když přijde z práce, tak ať jako je nějak jako pozdraví, dají pusu, nebo prostě aspoň jako si všimne, že tam vůbec je. Ano. Ale když jsme se o tom bavili, tak ona to vlastně takhle nedělala pro něho. Ano. Že vlastně jenom měla jako večeři a jako, že už si dáš večeři, jo, jako klasika. Takže jsme řešili, proč by ona nemohla jako být ta první, proč by nemohla začít a teď jako dát takovou tu spruhu tomu vztahu v tom, že začne dělat něco jiné, že se vlastně tak trošku, je to o tom stávání se zase, o čem často mluvíme, že se stane tou lepší manželkou, když chce lepšího manžela. Ano. A my jsme potom ještě před chvilinkou mluvili o tom egu, že? Ano. Že jde o to, že někdy se stává, že ten jeden z partnerů si řekne, a co jako já se můžu dělat dost, jako co, ať se snaží on, já nebudu teda jako ta první. Nebo ten chlapský šovinismus, že nenechám se řídit ženskou, nenechám si od ženské kecat do života a tak dále. Takže to může být taky překážkou, když to vlastní ego opravdu jako necháme takhle, protože nám je schopno jenom z toho principu, že já teda nebudu ta první, ano. Tak nám je schopno úplně jako zrujnovat ten vztah. Ano. Ale některé vztahy zase na druhou stranu. Když odhodíme to napětí z toho vztahu a uznáme, že ten vztah vlastně není o hezku, ale je to o tom bojovat. Že vlastně ten vztah nám dává sílu jenom tím, když bojujeme spolu. Mám ideálního protivníka k tomu, ať mám na koho nadávat, jo, koho ponižovat, koho zesměšňovat, jo, nad koho se povyšovat. Toto jsou hodně deviantní tyhle typy vztahů sice, že? Protože se vlastně ten průsad jenom prohlubuje, ale neznamená to, že takové vztahy nevznikají z tohohle důvodu a pro tenhle ten účel, že? Ano, ano. Jsou vlastně vykořisťovatelské typy vztahu. Určitě, znamená přemýšlím i nad tím, že my se tady mluvíme o tom, jak to udržet, ale taky se prostě může stát, že
když to opravdu dlouhodobě nikam nejde a třeba už člověk zkusil spoustu z toho, co třeba i tady povídáme nebo řešíme, tak ten vztah třeba je o tom, že má skončit. Že je prostě k tomu tato uvozovka odsouzen, že to je ta lekce, kterou si oba mají dát, že vlastně nemají v životě zůstávat v něčem, co jim nevyhovuje. Protože hodně to vidím u klientů, že vlastně mají třeba tu tendenci zůstávat v tom, co pro ně není dobré obecně v životě, ať už to je práce nebo v nějakém kolektivu, nebo chodit do nějaké hospody třeba, která sice už strašně zdražila nebo nalývá podmíru, ale prostě ne, jako jsem tam zvyklý. Takže možná, že to je právě to, co nás ten vztah má taky naučit, že nemusí vždycky nutně zůstat, aby to byl úspěch. Že možná úspěch je i to, že on jako právě se rozpadne. Mě teď k tomu napadlo. A ještě jsem to měla jako jednu věc. A to se ještě týká... A dá se třeba odhadnout, že jsou nějaké, dejme tomu, signály, které by k tomu jednoznačně jako vedly. Víš, jakože spousta žen, i které mě navštěvují, tak si stěžují na to, co já bych dělala, kdybych tohle neměla. Já bych to jinde neustála. Víš, asi to, kde já bych bydlela, já bych to neutáhla sama. Jo, víš, ale přitom je to úplně špatný vztah, je to už třetí generace žen vlastně v tom rodu, která žije v nevyhovujícím typu vztahu a tak dál. Prostě to je vidět, že to je prostě to rodové prokletí a zátěž, která se dědí z generace na generaci v rodové linii ženské. Ale stejně vlastně tam není dostatek energie s tím něco udělat. Jo, ten vztah je nevyhovující, je, dejme tomu, zakrnělý úplně, nedochází už k ničemu hezkému, už jenom ponižování vlastně, dodává to jenom ty ponižující energie. Ano. Jo, žena onemocní, dejme tomu, což je další důkaz to je toho, jo, že má zase nějaký nástroj pro vydírání toho muže, zneužívání a tak dále. Jak to poznat to, že to je vztah, který vlastně svůj účel splní tím, že se rozpadne a odejdou od sebe? Co teďka tomu napadlo, možná to jsem myslela předtím, že když třeba opravdu jeden z toho páru se takhle pravidelně jako dívá a pozývá do toho světa toho druhého a nevím, zkouší nové věci a zároveň zapomíná na sebe a snaží se opravdu jako dojít k tomu, aby se něco hnulo a ten druhý jako rezistentně prostě zůstává na místě a nechce komunikovat, všechny ty nápady vlastně neguje, nebo je nějak jako posuzuje, tak tam opravdu si myslím, že tam jako není žádná cesta, když ten druhý prostě nechce. Není to jednoduché, že rozpoznat? Není. To je vlastně možná ta nejtěžší věc vůbec. No. Ano, zdá se, že vlastně třeba to vyzkoušet, jestli je to ono. Že? že do té doby neexistují žádné šablony ani návody, jak rozpadnout vztah a poznat, že to je to, co to mělo vlastně, k čemu to mělo vést. A kolik času je už moc? Ano. Že? Jak tohle vůbec poznat? Mně třeba na tom, co jsi říkala, ty se hodně líbí jedna věc a to je, že je úplně jedno, kdo bude první a začne ty změny a pokusí se je začít měnit. Protože myslím si, že jeden z těch způsobů, když už někdo má tu odvahu, chuť něco s tím udělat, tak přijde za tím druhým s nějakou nabídkou a řekne mu, v tom mém nápadu, který mám pro tebe, je pro tebe místo na té a té roli. Já nevím, třeba... To už není obsazené tady tabule. Přesně tak. Jo, dejme tomu, chtěla bych s tebou jet o víkendu nahory a chtěla bych, aby ty jsi byl řidič, jo? A pak abychom si to šli spolu užít, abychom jezdili na lyžích, jo? A abychom se smáli, jo? Abychom si zašli potom na oběd. Jo? A vlastně dokáže tomu člověku říct jako tu svoji představu o tom, jakou roli tam má hrát v tom příběhu. No, třeba vybral trasu, kud má se půjde projít. Nemusí tam být žádné zadání, co má dělat přesně, jakože zaúkolovat, ale jakou má vizi ta žena, jo? Dejme tomu, jo? V tom případě. A pokud se stane to, že toho může to obměkčí, jo, může to být samozřejmě i naopak, že muž přichází s nápadem a pro tu ženu, jo, představí tu svoji vizi. Ano. Jo, popíše to tak, aby ta žena se nadchla. Jo. To mě ještě napadlo pro mě, že vlastně může být zajímavé toho druhého vlastně pasovat do té role, kde my cítíme, že by se mohl platnit nějaký jeho dar nebo talent, třeba ten muž, já nevím, se vyzná v mapě.
Tak třeba, že já to třeba jako nevím, kam bychom mohli jít, já bych třeba zařídila tohle, ale víš, ty jsi takový ten šikovný, vždycky víš, když se ztratíme, tak, nebo když jsme byli mladí, tak když jsme ztratili, tak ty jsi vždycky věděl, kam máme jít, takže no, že i tady z toho třeba těžit z té minulosti nějakým způsobem a z toho, co ten druhý má za zdroje. Ano, souhlasím. Takže to je ta první forma, která jako může si myslím, že každého bavit, jo, ale není jednoduchá v tom přesně popsat, nebo si sám sobě ujasnit, jako koho tam vidím toho druhého, že? No. Jako, co ten vlastně tam má dělat, jo? Obzvlášť pokud tam je ještě nějaká zášť nebo bolest, jo, vnitru, a už mě to žene k tomu něco se pokoušet s tím dělat, že? Ale ještě tam pořád ten druhý a stejně se bojím, že zas tam bude, víš, se chovat jako nepatřičně, takže mi to zas bude... Ale risknu to prostě, víš, hecnu se, risknu to, popíšu mu to, nabídnu mu to a pokud řekne ano, tak jdeme do toho, prostě zavřu oči a skáču do propasti a jdu to risknout. Takže asi i tohle je ten, v tom, jak nebýt v tom vztahu pasivní, je taky důležitá vlastně kdyby rada, nebát se přijít vlastně o svoje iluze. Mít ty iluze, ale nebát se o ně přijít, protože za chvilku přijdou další iluze. Vlastně zase nové nápady, zase nové sny a touhy. A je důležité vlastně udělat maximum pro to, aby ty nápady se tomu druhému člověku zalíbily, aby je popsal tak, aby ten člověk se namotivoval. Aby ho to bavilo. Aby ho to bavilo. Jo? A přitom tam musí cítit autenticitu, že to říkám upřímně, že? Že to není jenom kvůli tomu, abych se zase zalíbila, protože vymýšlím něco a tak dále. To má velkou pravdu. No. Právě, že teď mě ještě tomu napadlo. Ještě něco říct, Marie? Ještě bych řekl právě tu druhou variantu, to dořeknu, s čím mám třeba i já osobní dlouhodobou zkušenost, nejenom z osobního života, ale i z života těch, kdo ke mně chodí pro rady, a to je, říkám, začni už dělat to, po čem teprve toužíš. Jo? Udělej ten první krok bez ohledu na to, co říká ten druhý člověk, a pořád nechávej otevřené vrátka k tomu, aby ten druhý člověk mohl přiskočit, protože to nevíš, kdy ho to začne bavit taky. Jo? Prostě nějakým způsobem to stanovisko ten druhý člověk tomu buď trvale se zavře, jakože do toho nápadu s tebou nepůjde, ale taky se může stát, že on je takový ten, který jako vyčkává, že jo, ty začneš něco dělat, tak vezmu třeba případ, že já jsem začal běhat, dejme tomu, a třeba mého syna namotivovalo to, že jsem zhodil prostě za 4 měsíce 20 kilo třeba. A on viděl ty rapidní změny a on za mnou přišel jeden večer, tak jak jsem se mu snažil vlastně dát tu šanci, pojď se mnou běhat, pojď mi něco dělat a tak dále, tak pak jsem zjistil, že to je zbytečné, že on teď není připravený na to. A tak jsem ale pořád jsem, jakože, měl dobrou náladu a často jsem zmiňoval, že to je vlastně spojeno s tím běháním a tak dále, že běhám vlastně po každé jinou denní dobu, jiné trasy a po každé tam potkávám nějaké zajímavé lidi a vlastně hořel jsem, jo? To je do dneška. To je ta vášeň. Jo, a že ta vášeň opravdu se rozdělá celou tu domácností, no a je to asi možná 14 dní, kdy ten syn za mnou sám přišel a říká, tati, já s tebou chci začít běhat. A tohle to v tu chvíli jako mě vybuchlo srdce radostí. A je to jako kdyby, víš, jako ztracený syn se vrací domů, něco takového, víš, ano, pocit. To je krásné. A přitom je to vlastně, teď mi to tak jako evokuje, to období, kdy dočasně vlastně musíš vydržet tu vzdálenost. Přesně vlastně tak. Ty bys určitě chtěl začátku, aby chodil s tebou. Ano, a ty prostě si mořel pro sebe a říkal jsi tak jako, až bude čas, tak třeba přijde, třeba ne, neměl jsi to očekávání, ale vydržel jsi vlastně to, že to není hned, jak si představuješ. Dokonce mě to až přivedlo k takové myšlence, zamyšlení se nad tím mým životem dosavadním, že tahle ta uvozovka taktika nebo tenhle způsob existování mě baví asi ze všeho nejvíc. Jako nehledět uvozovka na to, co druzí, ale začít dělat to, po čem toužím. Ano, inspirovat. A z nečekané strany přijde někdo, kdo se ke mně přidá. Nemusí to být třeba z vlastní rodiny, kde bych to čekal asi nejpřirozeněji, že? Ale může to přijít vlastně ze strany cizího člověka, nebo přes Facebook mi jenom napíše, víš? Nebo nějaký běžec, kterého potkáš. Přesně tak. To je ta spontanita, to ty máš určitě taky rád. Přesně. A tam jsem si vytříbil vlastně, že takový chci být až do konce života, víš, takový ten, který hecuje sám sebe, že jako rád začínám věci, které se stávají teprve příkladem pro ty druhé lidi, víš, takový ten rozkopávač, nebo rozehrávač. To je hezký příklad zvona i k tomu názvu našeho podcastu, že jo, ten název je Od zítřka jinak, což Mári teda umí dobře aplikovat v životě. To je velká pravda, no? To mě baví asi ze všeho nejvíc. Ano. No. Mně ještě k tomu napadlo vlastně téma, že někdy se může stát, že vlastně ti dva nemají žádné společné téma, že už to prostě je tak daleko, že... Ano, máte hodně doprovod. Ale myslím, že to bude dost... Jo, to bude dobré. Jo? Jo.
tak můžeme pokračovat. Takže když nemá žádné společné téma, což se může stát i třeba po mnoha letech, ano, nebo i po méně letech, tak vlastně někdy může paradoxně pomoct mít jako toho společného nepřítele. Kolikrát se stalo, že ti dva, kteří vlastně spolu nemají ani pomalu společnou řeč občas, takže třeba dojde na polu prezidenta nebo ano, do senátu, nebo kam se to nevolí ještě, a najednou ti dva jako mají žavé diskuze o tom, jako proč ano, proč ne, a i když třeba nemají stejný názor, tak aspoň můžou probírat a můžou o něčem mluvit. Ano, a, je to tak. Že vlastně tam není tichá domácnost. Je to tak, no. Takže to mě napadlo tady k tomu, že když třeba je problém nějaké to téma najít, tak nemusí být problém nebo jako špatně to, že to téma je jako v uzovkách negativní. Ano. Že nadávají třeba, jak tam někdo řídí. Ano. Nebo jak tady funguje ten tady popelnice, tady jsou blbě postavené. Ano, je to tak. Že vlastně to může být hrozně fajn pro ty dva vůbec jako zažít to, že mají ještě společnou vášeň. I když to je tímhle směrem, tak může to být aspoň nějaký takový pomyslný zážeh pro to, aby třeba byli ochotní si nějaké téma najít, třeba si říct, co by nás dva mohlo prostě takhle znovu spojit nebo bavit, co bychom mohli dělat spolu. Jo, když jsi chodil třeba na hory, tak to nikdy nebavilo, a co kdybychom třeba, nevím, se šli podívat na nějaký kopec, jenom, já si zjistím, jak jsem na to. A že budeš zase tak spěchat. Aha, jo, rozumím. Ale že vlastně je tam nějaký pokus o to, jako aspoň navázat něco společného, když tam třeba je z začátku něco negativního. Je to tak. Takže to špatné nemusí být vždycky špatné. Mm-hmm. No, já mám pocit, že jsme to probrali úplně ze všech možných stran. Mm-hmm. A věříme, že vy, naši posluchači, si k tomu dodáte ještě další a další strany podle vašich životů. To rozhodně. A moc rádi se o tom dozvíme, jestli budete chtít komentovat naše povídání. Budeme moc rádi, když nám napíšete, ať už elektronickou formou do e-mailu, případně nějaké komentáře pod videa. Mm-hmm. Tak rádi si to přečteme? Rozhodně, že nás oba baví dívat se na ty pohledy ostatních, protože každý z nás má úplně unikátní pohled. Kdybyste tady byli s náma, tak bychom vás určitě zapojili a myslím, že by tady bylo zase spousta nových podnětů a třeba i úplně jiných, než tady máme my dva. Takže tak. Je moc fajn s vámi sdílet třeba právě ty názory v těch komentářích. Ano. Teresko, snad je poslední otázka na dnešní vysílání. A já se tě zeptám, jak se ti teda líbí veřejné natáčení podcastu? Co ty? Já jsem teda nadšená, protože se mi líbí to prostředí, že je to se jiné, že to je taková změna a příprava na něco dalšího. A tam přemýšlím, jak by to bylo, kdyby tady opravdu už někdo seděl, vlastně opravdu bych to prožívala, ale zároveň asi nějaká moje část, kterou mám na sobě ráda, je ta, že i když třeba mám z toho nějaké mírné obavy, tak ta část vždycky zařve, no ne, já se těším, až to teda zkusíš, jo, pojďme do toho, zase něco nového dozvíš, takže ta zvídavost vždycky stejně nakonec zvítězí. A zajímavé, že takhle třeba kdysi nebylo, že já jsem třeba v Ubertě to měla úplně naopak, vždycky tady ta část vlastně byla pohřbena. Takže moc pěkné se vlastně uvědomit, že ona tam je a že i když člověk třeba může mít ty obavy, to neznamená, že je to jako nějaké špatné znamení. Nebo když máme třeba i nějaký špatný pocit něčeho, to nemusí vždycky znamenat, že máme třeba strach nebo něco takového, tak to nemusí vždycky znamenat, že je to špatně. No, takže těším se na to, až to bude třeba i ve větším počtu. Jak to máš ty, Mary? Jak to prožíváš? Já jsem exhibicionista, mě baví se předvádět před divákama, já rád stojím před tabulí při přednáškách a dělám je to moc dobře, i ta interakce právě s publikem. Takže pro mě je to úplně super, že jsme se rozhodli takhle jako vyrazit do světa trošku z těch chráněných prostor a bezpečných prostor do více veřejných prostor. A já teda zároveň tě tímto teda zkozvu na další díl podcastu, který určitě uděláme opět veřejně. Mm-hmm. A uděláme ho třeba na náměstí přímo uprostřed. To bude akustika. Já myslím, Mary, že s tebou je to kouzelné, že člověk se prostě nebojí ničeho. Vždycky umíš tak dobře podat a dát tam vlastně i tu bezpečnou, láskavou atmosféru, že
I kdyby to bylo náměstí, tak prostě proč ne? Tak jasně. Dobře, tak nechme se překvapit, kam nás kroky povedou a ty se taky nechaj ode mě překvapit, kam tě pozvu příště. No tak teda, posluchači, toto já se hrozně těším, kam se podíváme všichni spolu příště. Přesně tak a určitě nezapomeneme na vás a pozveme vás taky na další natáčení s Tereskou a Markem. Rozhodně. A určitě bych vám všem moc přála, abyste zažili energii Marka naživo, protože je to super, je to jízda. Takže pokud jste třeba ještě tu energii nezažili, třeba nějaké konzultaci, tak třeba nějakou přednášku dojete, protože to je úplně stejné. Je to prostě super. Takže se moc těším na příště a děkuji za pozvání. Děkuji taky. Mějte se moc krásně a těšíme se s váma. Naslyšenou.